Pěkný den, přátelé, vítám vás u naší pravidelné série, ve které se věnujeme nemovitostem. A v dnešním díle se budeme s olomouckým makléřem Petrem Korytarem věnovat investicím do nemovitostí. Petře, vítejte. Dobrý den. Tak obecná otázka na úvod, kterou bych rád otevřel tohle téma, je to, zdali se v dnešní době vůbec vyplatí stále ještě investovat do nemovitostí. Tak, jak asi od realitního makléře čekáte, vyplatí se investice do nemovitostí. Myslím si, že dlouhodobé zjištění nám dává za pravdu a obecně apetit českých investorů do nemovitostí směřoval a směřuje a myslím si, že i bude směřovat ve velké míře. A dal by se nějakým způsobem charakterizovat vlastně typický investor, člověk, který chce nakoupit nemovitost nebo nemovitosti s vidinou budoucího zhodnocení a výnosu? Myslím si, že by nedal, protože investorů do nemovitosti je opravdu velká škála. Od těch velkých až skoro institucionálních investorů, jsou to opravdu nějaké investiční fondy, které kumulují prostředky a investují je do nemovitostí, tak až pod, na druhé straně po ty drobné investory, kteří si buď z svých našetřených prostředků koupí jednu nemovitost navíc na nějakou, řekněme, dlouhodobou životní rentu, anebo si i na ní, řekněme, částečně půjčí nějaký druh hypotečního úvěru, aby jim, řekněme, v budoucnu udělal právě tu rentu až třeba na důchod. A čili z vašeho pohledu je to stále něco v momentě, kdyby si přišel někdo pro radu s tím, že má třeba na účtě nějaký balík peněz, tak forma investice do nemovitosti je stále atraktivní a zvíninou toho budoucího výnosu zhodnocení? Myslím si, že ano. Neříkám to jenom, protože jsem realitní makléř a samozřejmě mě vyhovuje, nebo nám vyhovuje, že lidé investují do nemovitostí i sám osobně v rámci svých, řekněme, nějakých investičních uvažování. Většinou investic směřují do nemovitostí. A je nutné říct, že investice nemovitostí je dobré nebo je důležité, řekněme, hodnotit z nějaké dlouhodobé perspektivy. Nemovitost není krátkodobá investice, tak jako třeba, řekněme, akcie nebo jiné formy investování, bitcoiny a bez tady ty moderní způsoby. Je to dlouhodobá investice, která se opravdu musí hodnotit až, řekněme, v horizontu minimálně 10 let. A myslím si, že kdo za uplynulých 30 let od transformace ekonomiky vstoupil na investoval do nemovitostí a po 10 letech to zhodnotil, tak hodnotil vždycky kladně. A v momentě, kdy tedy takto si to vyhodnotí potenciální investor a začne se porozhlížet po eventuálních nemovitostech, které by mohl nakoupit, tak je potřeba si je asi také rozdělit, protože minimálně já z laického hlediska bych asi vybíral mezi těmi klasickými, čili obytnými, různými potom rekreačními a samozřejmě také spousta nemovitostí jiných, řekněme formou garáží, průmyslových areálů a tak dále. A co převažuje, kdo si jaké druhy nemovitosti vybírá? Tak pokud se budeme bavit pro tu skupinu těch, řekněme, drobnějších investorů, myslím, že tenhle pořad ani není určený pro nějaký větší podílový fondy, investiční fondy, takže pokud budeme radit těm drobným investorům nebo brát zkušenosti z této oblasti, většina z nich investuje do rezidenčního bydlení, to znamená byty k pronájmu. Je to v uvozovkách nejjednodušší forma toho pronájmu, je nejlikvidnější, to znamená nejrychleji se dá nějakým způsobem obsadit nájemníkem. A i ta hodnota toho, ta růstová toho hodnota té nemovitosti byla historicky, řekněme, pozitivním směru. Jak je to třeba s těmi objekty rekreačními? Jo? No, hodně populárně třeba v poslední době takový ten glamping, různé takové ty menší domečky, které jsou třeba na krátkodobé pronájmy opravdu pro lidi, kteří si chtějí někam vyvětrat hlavu. Vím, že také spoustu lidí se třeba ubírá ke koupi této nemovitosti. Tak, já jsem třeba se bavil o takové té dominantní části, což byly ty rezidenční byty k pronájmu. Všechno ostatní už má určitá specifika. První kategorie jsou možná ty rekreační nemovitosti. Rekreační nemovitosti se pronajímají, řekněme, spíš ke krátkodobým nájmům. To znamená týdenní, víkendové pobyty pro nějaké turisty nebo zákazníky. To je samozřejmě spojeno už s jakousi nutnou administrativou a i, řekněme, nějakou péči v rámci úklidu, údržby a tak dále. To znamená, tahle investice může, řekněme, přinést, řekněme, vyšší výnos, ale zase je to samozřejmě ruku v ruce spojeno s nějakou větší nákladovostí, administrativou a prací. Takže ne pro každého to je, protože spousta těch investorů to bere spíše jako pasivní investici ty nemovitosti. To znamená, koupím dlouhodobě pronajmu nebo dokonce nechám to pronajímat nějaké správcovské firmě, což dneska je taky možnost. A
podstatě jenom čerpám ty nájmy z toho a z dlouhodobého hlediska ta cena, ta investice té nemovitosti ještě k tomu roste. U těch rekreačních je to složitější, protože, jak říkám, je to o nějaké práci a u jedné nemovitosti v tomto typu, tohoto typu se to podle mě ani možná jako nevyplatí. To znamená, většina investorů, kteří investují do těch rekreačních nemovitostí, pak těch chalup a rekreačních objektů mají vícero, to znamená, už to mají jako, řekněme, buď částečný úvazek, nebo se tomu věnují naplno. A to už není úplně ten klasický pasivní příjem. A u toho třetího typu nebo druhu, který jsem zmiňoval, to znamená opravdu nějaké možná specifické investice, někdo třeba může kupovat nějaké tvrze, třeba historické objekty, průmyslové areály. Mm. U takto specifických nemovitostí, jako jsou opravdu nějaké historické objekty nebo složité komerční, to už je buď pro nějakého opravdu zkušeného investora, který má dobrý záměr a ví, jak to uchopit. Tomu já už ale neříkám vyloženě investor do nemovitostí, protože to už je spíš si kupuje ten člověk nějaký, řekněme, podnikatelský záměr spojený s tou danou nemovitostí. To už je podnikání na plný úvazek a neberu to úplně jako typickou investici do nemovitostí, kde spíš očekávají lidé pasivnější příjem, sice ne tak výnosný, ale pasivnější. Ještě možná čtvrtou kategorii, kterou jste ani já, ani vy nezmínil, jsou investice do pozemku. To je taková specifická kategorie investic, kde to dělají investoři možná s větším kapitálem, protože výnos pozemku vám většinou nenese nějaký ten pravidelný příjem v podobě nájmu, ale to zhodnocení a hlavně jako uchování hodnoty v těch pozemcích je asi nejlepší, protože pozemek i v době, řekněme, krize nebo nějaké špatné situace nikdy neklesá. To nikdy samozřejmě v uvozovkách, ale ve většině případů neklesá a drží si svou hodnotu vždy minimálně o tu inflaci. Jak je to například s likviditou těchto investičních nemovitostí, protože samozřejmě někdy se může naskytnout situace, kdy ten investor třeba se rozhodne to prodat nebo je nucen třeba to prodat a potřebuje z toho ty peníze vytáhnout. Ono obecně se o nemovitostech říká, že jsou spíše konzervativnější svým zaměřením a zhodnocením. Jo. Tak jako u všech typů investic i u nemovitostí platí takový ten obecný investiční trojúhelník, likvidita, výnosnost a rizikovost. Takže když to máme zařadit v tom trojúhelníku ty nemovitosti, tak jsou to obecně nemovitosti s menší mírou rizikovosti, s nějakou průměrnou mírou výnosnosti a řekněme, ta likvidita se mění v závislosti na typu té nemovitosti, do které jsem investoval. Určitě samozřejmě nejsou tak likvidní jako akcie nebo jiné, jako kdyby, jiné druhy investic. A nejvíce likvidní jsou samozřejmě ty byty, protože ty se prodají pak nejjednodušeji, ale v podstatě v případě nějakého poklesu trhu už pak člověk musí jít s cenou dolů, aby prodal. Hmm. A jak je to také s třeba pojištěním těchto nemovitostí? Je dobré v rámci investic třeba dbát na to, aby skutečně tyhle ty majetky byly chráněné nějak třeba více oproti těm běžným a svým? Já si myslím, že pojištění nemovitostí má význam nejen u investorů nemovitostí, ale u těch lidí, kteří v nemovitosti bydlí pro své vlastní účely. Nikdy nevíte, co se stane, může dojít nějakému problému a pak můžete přijít buď řekněme o celou investici nebo o velkou část té investice. Takže jak pojištění nemovitostí, tak pojištění domácností, což jsou odlišné věci, tak většina těch investorů o tom výrazně přemýšlí. My jsme se společně i před dnešním rozhovorem krátce bavili o různých možnostech a alternativách vůbec jako financování těchto investičních projektů právě do nemovitostí. Mm-hmm. Tak jaká je třeba ta nejčastější forma, eventuálně jaké jiné možnosti mají potenciální investoři? Mm-hmm. Tak ta nejběžnější forma jsou ty klasické hypotéky, tak jak u pořízení nemovitosti k vlastnímu bydlení, tak i u těch investičních hypotéky fungovaly, bych hlavně řekl. V dnešní době těch vysokých úroků, to znamená vysokých splátek, už taková ta rovnice, že byt pro nájem mi vydělá víc, než měsíční splátka, nefunguje. Krátkodobě teď, dokud ty úroky budou vysoké. Takže z tohoto pohledu, řekněme, ti investoři lehce se zaspali nebo usnuli. Dřív to bylo zcela běžné, že investor nakoupil nemovitost na hypotéku, nájmu vydělával na splátku a jeho nemovitost nebo hodnota té investice do té nemovitosti rostla v čase. To byla taková běžná, řekněme, nějaká strategie těch drobných investorů. A teda ještě k těm alternativním. V rámci takového toho vlastního pořízení
jsou to opravdu nějaké minoritní věci, ale myslím, že 99% lidí to financovalo tou standardní hypotečním úvěrem. Já v momentě, kdy se tedy rozhodnu, najdu si způsob financování té nemovitosti, a jak je to potom s nějakým, řekněme, daňovým zatížením, protože samozřejmě i ty jednotlivé výnosy je předpokládám potřeba danit podle našeho právního řádu. Stejně tak v momentě, kdybych se rozhodl, tak jak jsme se o tom i bavili, tématu té likvidity prodat, třeba tu konkrétní nemovitost, tak předpokládám, že i tam je nějaký daňový dopad právě na toho, kdo tu konkrétní nemovitost prodá. Takže daňová oblast v rámci nemovitosti je taky určité široké spektrum toho všeho, co si klient nebo investor musí pohlídat. První, co jste zmínili, je daň při prodeji nemovitosti. Tam se nám ta úprava trošičku změnila. Standardně při prodeji nemovitosti investor daní rozdíl mezi prodejní cenou a nákupní cenou, to znamená z toho uvozovkách zisku, který za tu dobu nemovitost se zhodnotí nebo vytvoří, jste zaplatí klasickou daň z příjmu, která je 15% pro fyzické osoby. A pro ty to investory platil takzvaný, řekněme, časový test, který po 5 letech, pokud jste vlastně o tu nemovitost dělali jak 5 let, tak vás od této daně osvobodil. Tady je určitá změna v posledních letech, kdy vlastně od roku 2021, jestli se nepletu, vstoupila v platnost, že ten časový test se prodloužil na 10 let. To znamená, abyste byli osvobozeni od této daně, musíte jít vlastně minimálně 10 let, což už určité investory minimálně to vyřazuje z toho trhu takové ty spekulanty, kteří vyloženě spekulovali na jakby krátkodobý nárůst nemovitosti a prodej, tak je to trošku jim to, minimálně jim to daní tu ten zisk. Takže to je ta první daňová oblast, ale pak samozřejmě ty daně, které se týkají s nemovitostmi, těch je daleko víc. Uhum. A v rámci těch jednotlivých výnosů měsíčních, kumulovaně vlastně ročních, tam tedy předpokládám, že je také potřeba dbát na to, mít v pořádku účetnictví a pravidelně. Přesně tak. Nájem, tak jako ostatní příjmy, podlehá klasicky daní z příjmu 15%, kdy do té výnosové části se počítají právě ty obdržené čisté nájmy za nájem, ne za energie, a o to si pak už dle svých, řekněme, osobních poměrů člověk buď odečítá ten paušál nebo nějaké vynaložené náklady, pokud investuje. A setkáváte se, nebo je možná třeba standardem a takovou zažitou praxí to, že daný investor si předtím, než se rozhodne a vybere jako tu konkrétní nemovitost nebo oblast, do které se rozhodne investovat, a nějaký průzkum třeba trhu toho, jaké jsou vlastně možnosti. Samozřejmě narážím na to, že nemusí vždy investovat tam, kde třeba bydlí, může se rozhodnout třeba i pro investici a v jiné části republiky, leckdy třeba i v zahraničí. Samozřejmě může potom vybírat z různých druhů, tak zdali třeba hledá informace dopředu, tak aby potom ten jeho výběr byl pokud možno co nejlepší. Já bych řekl, že rok od roku jsou investoři informovanější a lépe ví, co chtějí, lépe si vybírají, zjišťují si informace. Ano, je pravda, že investoři kupují nemovitosti i v jiných lokalitách, než ta jejich domovská. Za mě se to zase ale vyplatí až od určitého počtu nemovitostí. Jezdit kvůli jedné nemovitosti a administrovat jednu nemovitost někde na druhém konci republiky je podle mě jako nerentabilní. To přestane za chvíličku každého bavit, protože pokud to vyloženě nezvězné svěříte nějaké správcovské firmě, tak i když je to pasivní příjem, furt jsou to nějaké starosti při změně nájemníka, řešení, nedej bože, řešení nějakých problematických nájemníků, to si pak každý rozmyslí. V zahraničí, přiznám se, taky se to děje v rámci Česka, ale jsou to spíš jako úzké skupiny lidí, kteří se v tom vyznají, znají zase povědomí o tom realitním trhu v té dané lokalitě, v té zahraniční lokalitě, kde si investují. Takže s tím se až tolik jako osobně nesetkám. No a takže asi tak. Ano, ano. Já mě vlastně ještě napadl takový poddotaz, protože samozřejmě velmi mnoho lidí žije v takové iluzi toho, že v momentě, kdy má třeba 1, 2, 3, 4 nemovitosti, tak je to vlastně pohoda, tak je za vodou, chodí mu opravdu jenom ten nájem. Na druhou stranu vy asi potvrdíte má slova a úsudek, který vlastně směřuje směrem, že samozřejmě čím více nemovitostí člověk má, tím větší je to práce, musí se o to starat, a nejenom o tu nemovitost fyzickou, tak právě i ten servis, smlouvy, daně, všechno kolem. Takže možná bych poprosil tady takové realistické okénko do světa i těch investorů do nemovitostí. Přesně tak. Spousta lidí si myslí, že investice do nemovitosti je pasivní, vyloženě pasivní příjem. Vyloženě pasivní není, a tak jak jsem říkal, první problematický nájemník vás z tohoto názoru hned vyvede.
Na druhou stranu existují, i my to děláme, správcovské firmy, kterou vlastně veškerou tady tu agendu složitostí přebírají za majitele za určitý poplatek, za mě poplatek, který má smysl, protože ušetří opravdu veškeré starosti tomu majiteli a pak se teprve potom z toho stává ta pasivní investice. Ale pokud to necháte na vlastních bedrech si tu péči o nemovitost, tak vás čeká jako široká škála a paleta věcí, které musíte řešit od daní, účetnictví, komunikace s nájemníkem, řekněme aktualizace nějaké tržní ceny, řešení technických věcí, jako jsou různé opravy, revize. Takže ta škála je opravdu pestrá a pokud v tom nejste znali, a ještě samozřejmě se neustále ty zákony a úpravy mění a prochází nějakým vývojem, takže to musíte i sledovat v průběhu času. Takže pokud v tom nejste znali a zkušení, tak vás ten trh může jako vyškolit. A v momentě, kdy třeba člověk začne těch nemovitostí sbírat, v vozovkách sbírat více, čili nakupí se mu nějaký majetek, je třeba dobré si na to založit nějakou třeba firmu nebo nějakou investiční společnost, něco, kam by třeba tyto věci převedl, nebo je praxí, že to má klasicky na sebe jako na fyzickou osobu? Praxí podle mě bývá, pokud to nejsou opravdu už ty velké institucionální nemovitostní fondy, které jsou ale asi mimo naší diskuzi, tak zpravidla bývá, že si investoři nechávají nemovitost na svou fyzickou osobu, protože z daňového hlediska, z nějakého hlediska případného prodeje je daleko lepší, efektivnější, levnější to mít na sebe než na nějakou firmu. A co se týče té péče, tak v podstatě jsou dva druhy těchto investorů. Někteří, kteří opravdu těch nemovitostí mají spoustu, tak už z toho mají práci na hlavní úvazek. To je jejich potom práce a starají se o nemovitosti, nájemníky, řeší vše kolem. A nebo ta druhá skupina, kteří mají své podnikání, nebo naopak si čas chtějí užívat a užívat si ty peníze pro své volno, tak to přenechají těm správcovským firmám, který se tím živí. A před námi jsou jako v každém díle, také dnes, tři zajímavé pojmy, se kterými se můžete právě v rámci tématu investování do nemovitostí setkat. A tím prvním, který si osvětlíme, tak je to dvojice pojmů a ta zní výnosnost a návratnost investice. Výnosnost a návratnost investice jsou pojmy, které, řekněme, zhodnocují nebo hodnotí tu investici do nemovitostí. Výnosnost se udává v procentech a je, řekněme, ekvivalentem procenta, které vidíte na vašich spořících účtech. Můžete vlastně zhodnotit, kolik ročně procent vám nemovitost z pronájmu vydělá. Návratnost investice je jenom převrácený vzorec té první funkce. To znamená, říká vám, za jak dlouho se vám z nájmu vrátí, za kolik let se vám vrátí investice do vaší nemovitosti. Takový, řekněme, standard v dnešní době je návratnost do těch standardních nemovitostí okolo 20 let. Tak my jsme se dnes bavili také o pojmu, který si vysvětlíme blíže, a tím je likvidita. Likvidita obecně je schopnost jakékoliv investice, schopnost a rychlost přeměnit investici zpátky na peníze, to znamená, jak rychle se vám ta investice prodá v případě, že potřebujete peníze. U nemovitostí je samozřejmě nižší, než je to třeba u akcí nebo jiných investic, ale je to vždycky vyvážené jakousi mírou rizika a výnosu. A třetím pojmem, který možná bývá lehce zaměňovaný, je pojem developer. Je to takový možná mýtus, spousta lidí si myslí, že developer je ta stavební firma, která daný projekt staví. Není tomu tak. Developer je osoba nebo společnost, která vymýšlí a realizuje celý ten nápad investice do nemovitostí. To znamená, vyhledá investiční příležitost, pozemek, vymyslí, jaký typ nemovitosti tam bude stát, v jakých dispozicích, jaké cílové skupině bude určen, vyřídí veškeré to složité stavební povolení a další papírování, vyřeší financování a teprve jako další krok je to, že nechá tu nemovitost postavit buď v rámci vlastní firmy, anebo klidně i externě jinou stavební firmou. Říká olomoucký makléř Petr Korytar, se kterým jsme se dnes věnovali investicím do nemovitostí. Petře, děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání. Nastanou.